David Beckham. Odmala se mi líbilo, jak hrál. Byl jsem fanoušek Manchester United asi i díky němu. Francesco Totti, legendární fotbalista, který zůstal v jednom týmu, tak na základě toho se mi líbí. Tým, kterýho jsem jako sledoval hodně, byl David Beckham, ale když můžu říct jakoby úplně, co si myslím, že byl jako nejlepší fotbalista, taky byl Ronaldinho. Ronaldinho. Nevím, v té době 2-5, 2-6 takhle byl nejlepší a měl jsem celý pokoj svůj jsem měl jako vylepený jim a koukal jsem jenom na něj víceméně v té době. Peter Schmeichel. Byl fantastický a byl to můj vzor. Pavel Nedvěd. Protože byl velký dříč a podle mě, co jsem já zažil, tak největší osobnost. Tomáš Rosický. Sledoval jsem ho už, když byl v Arzávu, vlastně už když mi bylo 15, tak jsem ho sledoval, líbil jsem jeho styl. Fotbalista Frank Lampard asi, byl to pro jeho komplexnost a hrozně se mi líbila jeho střela z dálky. Cristiano Ronaldo, ale golman, pro mě byl vždycky jenom Iker Casillas. Asi Buffon jako golman, protože jsem taky brankář, takže uznávám ho jako golmana. Dlouhodobě on prokazuje tu kvalitu a vlastně ještě dodnes drží ten nejdražší přestup, co se týká v rámci golmanu. Karel Poborský, protože jsem na tu čest s ním rád v jednom mančaftu a viděl jsem na vlastní oči, jak velký je to hráč. Mbappé. Líbí se mi, jak je rychlej, gólovej. Býval to Thierry Henry, teď vyloženě žádnýho nemám, ale samozřejmě to sleduju, takže momentálně asi Kylian Mbappé je, nechci říct vzor, ale určitě kluk, který ho sleduju. Messi, protože nejlepší. Jednoznačně Pepa Hužbauer. Ne, mám ho strašně moc rád a prostě je nejlepší jako ve všem, co se dělá. Kdy se líbí naše video, když se najdeš tady. Thank you.